Dobrý den, jsem ráda, že jste stále s námi, začíná týdeník z Uherského Hradiště. Základní a mateřská škola Šafaříkova se pro své žáky po prázdninách otevře v novém a lepším kabátku. Rekonstrukce trvající jeden rok proběhla úspěšně. Proměnou, která dělá radost všem kantorům a zajisté udělá i dětem, prošla základní škola a mateřská škola v Uherském Hradišti v ulici Šafaříkova. Z původních 6 učeben je nyní díky skvělé práci s prostorem k dispozici 8. Dále jsou zde 2 terapeutické místnosti, počítačová učebna, cvičebna či prostorné sociální zařízení, včetně sprch. Rekonstrukce probíhala po celý jeden kalendářní rok a myslím si, že všechno podle plánu určitě šlo, protože termín se stihl úplně v pořádku, v pohodě, takže opravilo se, co se opravit mělo, a škola je opravdu v hezkém stavu. Myslelo se opravdu na vše. Baterie v koupelnách jsou v dostatečné výšce, aby bylo jejich užívání příjemné i pro vozíčkáře. Ty zajisté potěší i nový výtah, který nahradil dosavadní plošinu. Nejdůležitější byla úplná bezbariérovost budovy a samozřejmě, protože škola je dosti početná, chtěli jsme také větší prostory. Obojí dvojí se nám podařilo, škola je plně bezbariérová, vybavená výtahem a přibyly také nové učebny. Původní dům, který zcela nevyhovoval potřebám dětí se speciálními vzdělávacími potřebami, se proměnil v takřka oázu, kde je vše přizpůsobeno jejich potřebám. V době rekonstrukce byla škola přestěhována do areálu Uherskohradišťské nemocnice. Nemocnici Uherskohradišťské určitě skládáme velký hold a moc jim děkujeme, protože přestože ty prostory nebyly úplně optimální, cítili jsme se tam moc dobře. Nemocnice nám vycházela velmi, velmi vstříc a byl to velice hezky strávený školní. Přestěhovat celou školu trvalo minimálně 14 dní. Slavnostní otevření proběhne v pondělí 3. září přestřižením pásky. V přízemí plicního pavilonu Uherskohradišťské nemocnice je od začátku letošního roku nově otevřená ambulance alergologie a klinické imunologie. Zájem o vyšetření je velký a péči lékařů prošla už více než 100 nových pacientů. Nová specializovaná poradna pomáhá lidem vypořádat se s alergiemi, a to jak s určením jejich typu a léčbou, tak i prevenci a zvyšováním povědomí o tom, jak nepříjemné příznaky alergie zmírnit. Jelikož jsem původem pneumolog, tak prvotním zaměřením je došetřování astmatických pacientů. Jsme zaměření hlavně na respirační alergózy, na respirační alergická onemocnění. S alergií se v současné době potýká již 30 až 35% populace. Na vzestupu jsou všechny druhy alergií. U dětí jde často o potravinovou nesnášenlivost. Za to stojí nadměrné užívání antibiotik, vysoký standard hygieny a dezinfekce i strava. Alergie v současné době tedy jsou na vzestupu, to byl i důvod otevření naší ambulance. Ta příčin zřejmě je mnoho, souvisí ve valné míře s naším životním stylem. Lékařem alergologické ambulance je Arnošt Sobol, podle kterého je odhalení příčin alergické reakce mnohdy až detektivní práce. Samotné pátrání po příčině je často zdlouhavé a vyžaduje trpělivost a spolupráci pacienta. Základem každého medicínského úspěchu je rozhovor s pacientem a vyšetření pacienta. Čili v alergologii tohle platí dvojnásob, tak nezbytný je důkladný pohovor s pacientem, rozbor jeho klinických obtíží a hlavně časových sousledností. To je asi první základ a následují vyšetření klinická, jako je kožní, vyšetřování kožní reaktivity a potom alergologické laboratorní vyšetření. Nově vzniklá ambulance se zaměřuje zejména na dospělé pacienty s dýchacími problémy. V provozu je každé pondělí od 8 do 3 hodin. Pro děti je k dispozici podobné zázemí v přízemí budovy F v rámci ambulance alergologie a klinické imunologie dětského oddělení. Pavel Šupina je novou posilou Slováckého divadla. Angažmá získal hned po studiích. V současnosti zkouší roli Jeníka ve hře Fidlovačka. Slovácké divadlo se rozrostlo o nového člena, kterým se stal Pavel Šupina, pocházející z nedalekého Bánova. Herectví ho lákalo od dětství, do Slováckého divadla jezdil už jako kluk. Atmosféru si tak donedávna užíval jen z hlediště. Jsem byl jenom zvyklý na to, že jsem tam vždycky seděl a říkal jsem si, tyjo, to je super a třeba bych se tam někdy mohl ukázat. A ono se to pár let jako na to splnilo.
a nějak tomu nemůžu ještě uvěřit. No. Pavel vystudoval střední průmyslovou školu v Uherském Brodě obor strojírenství. Poté se hlásil na vysokou školu. Byl však neúspěšný a rok pracoval ve stavebnictví. No a pak jsem si řekl, že k těm přihláškám připojím ještě herectví, co kdyby jako náhodou jenom tak to zkusit. Jsem se zeptal mamky, co kdybych to zkusila, mamka, jo, zkus to. A ono to vyšlo. Já jsem tomu jako nemohl nějak uvěřit a pak jsem strávil krásné 4 roky na JAMU, které mě posunuli až sem. Přímo po absolvování Janáčkovy akademie muzických umění v Brně dostal příležitost ve Slováckém divadle. Kariéru začíná hrou Fidlovačka, ve které se zhostí role Jeníka. Než jsem se nějak jako otrkal, tak mi trvalo, než jsem našel nějakou svobodu a doteď jako nemám, protože pořád si říkám, co, dělám to dobře, dělám to špatně nebo ne, ta hlava mi jede, ale úplně zbytečně a potřebuji vypnout, tak si myslím, že ještě tak týden a dva a možná do premiéry se to podaří nějak jako srovnat a budu v pohodě a sedne mi to. Jako věřím v ty vyšší síly a v ty zázraky, které mi pomůžou. V posunu mu pomáhá také stávající kolektiv, který ho přijal. Přivítání bylo ze strany herců vřelé a přátelské, tak jak Slovácké divadlo z nás hlediště. Vždycky na mě šla taková zvláštní aura. A říkal jsem si, tyjo, to je super, tam jako ten divák chce být s těmi herci na tom jevišti vlastně a to samé bylo i tady. A tak se pořád cítím a jsem rád za každého, s kterým můžu zkoušet. V současnosti čerpá zkušenosti od kolegů, s kterými stráví rok a poté se uvidí, zda v Uherském Hradišti se trvá nebo získá angažmá v jiném divadle. Průvod krojovaných, dechová muzika a dobré víno. Tak vypadaly slovácké hody, které se uskutečnily v místní části Vésky. Krojovaní ve Véskách byli mezi prvními, kteří zahájili letošní hodovou sezónu. Tu za doprovodu muziky odstartovali obchůzkou chasy po dědině. Tentokrát však bez stárků. Teď čekáme, až někdo z chasy dovrší 18 let, aby mohl být stárek nebo stárka, protože vzhledem k nutnosti požívání alkoholu při těchto akcích je nutné dosáhnout této věkové hranice. Ani chybějící stárkové však nezabránili pořádné veselce. Té se zúčastnili nejen obyvatelé Vések, ale také krojovaní z okolí. Holky jsou většinou z Vések a z kluků jsou Véšťané asi dva. A kde je všechny nazbírali? To už je tajemství dívek. Průvod obcí zakončili před kulturním domem, kde na ně čekal starosta Stanislav Blaha. Ten si připravil pro všechny přítomné proslov. Závěr patřil povolení hodů. Vypijte si všeckého, jenem s pravou míru, ale vždycky za svoje a ne na sekiru. Připomínám muzikantům zavčasu a z kraju, a dím večer při muzice, trůby, ale aj housle, dobře hraju. My jsme v loňském roce se vsadili, že pokud budou letos ve Véskách stárci, já přijdu v kroji. Já jsem v kroji přišel, stárci bohužel nejsou, ale možná to budou cítit alespoň jako větší závazek pro ten příští rok. Chasu ještě čekala večerní hodová zábava s besedou u cymbálové a dechové muziky a nedělní mše. Příležitostí obléct se do kroje však bude ještě mnoho. Obyvatelé sadů připravují 2. září tradiční slovácké hody s právem a hned poté následují slavnosti vína. Benefiční koncert Uherskohradišťské nemocnice potěšil nejen návštěvníky, ale také pacienty. Léčebný pobyt jim zpříjemnily muzikálové melodie, které zazněly v podání herců Slováckého divadla. Na heliportu Uherskohradišťské nemocnice vzniklo pódium, na kterém vystoupili herci Slováckého divadla. Ti potěšili návštěvníky písněmi z muzikálu Hra o pyžama. Výtěžek z akce poputuje na podporu projektu Rok dítěte. Máme sadu konkrétních věcí, ale úplně to největší, které teďka zajišťujeme, tak jsou polohovatelná elektrická lůžka a nové postýlky na dětské oddělení. Uherskohradišťská nemocnice organizuje v rámci celoročních projektů celou řadu preventivních a zábavních akcí. Mezi ty nejvyhledávanější patří Den pro rodinu nebo právě benefiční koncert, na jehož programu se herci Slováckého divadla už léta podílí. Musím říct, že jsme měli obrovský strach, protože ještě v poledne pršelo a byla hrozná zima, takže jsme dokonce váhali, jestli akci nezrušit, ale nakonec jsme vydrželi a ukázalo se, že jsme měli šťastnou ruku a když se teďka otočím, tak z toho mám dobrý pocit, protože opravdu to nevypadalo dobře v těch 12 hodin, ale díky těm lidem, že přišli a díky, že podpořili tuhle akci.
Letošní ročník patřil americkému muzikálu 40. a 50. let, který se odehrává v továrně na pyžama. Vystoupení plné písní a tanců potěšilo ne návštěvníky, ale také pacienty nemocnice. Kotě, byla svaj. Hajzí, co bys dělal v takovém případě? Vždycky věřit mé zásady, pravý věřit. Vždyť jen blázen by žárlil jen dál. Moc dobře, Heinzi. Slovenský fotograf Jan Tluka opět zavítal do Uherského Hradiště, a to při příležitosti zahájení výstavy Zahrady zapomenutých snů. Společně s ním dorazil i výtvarník a keramik Jan Hubinský. Stěny Uherskohradišťské reduty nově zdobí fotografie Jana Tluky. Výstava Zahrady zapomenutých snů byla slavnostně zahájena vernisáží. Autorovi fotografie nejsou přitom k vidění ve městě poprvé. Je v Hradišti asi třetí v pořadí. Od roku 1995 jsem tu měl první. Potom byla nějak ve Slováckém divadle a asi 45. nebo 6. v rámci v pořadí mých autorských. Podle jeho kolegy a přítele Jana Hubinského se Tlukova tvorba nese na vlnách lyrické abstrakce, informelu a minimal artu. Samotného autora a jeho fotografie pak přirovnává k Rorschachovi a jeho skvrnám, kterými si autor testuje návštěvníky své výstavy. Jako správný léčitel nabízí i terapii, a to terapii uměním. Moje tvorba je v podstatě stále okolo jednoho tématu nebo motivu. Jsem městský člověk, takže kdysi dávno jsem začínal se vším možným, s krajinkou, ale od toho jsem odešel a v podstatě je to takové hledání obrazu ve všední realitě, kterou se snažím ukázat nějak úplně jinak. Jan Tluka začal s focením už na základní škole. Od 15 let potom navštěvoval fotokroužek. Výjima fotografování píše i verše, kterými fotografie občas doplňuje a naopak. V rámci výstavy Zahrady zapomenutých snů je návštěvníkům zpřístupněno 64 fotografických obrazů vycházejících z reality. Zahrady zapomenutých snů, ten název vznikl při pohledu na jednu z těch fotografií, ta, která je vlastně i na obálce toho katalogu, na pozvánce. A nějak tak se mi to vynořilo samo, že to jsou nějaké takové zvláštní tajemné zahrady. Na vernisáži promluvil i Jan Hubinský a vystoupil virtuos Jiří Pelka. Samotná výstava pořádaná Klubem kultury ve spolupráci s Trenčianským osvětovým střediskem potrvá do 20. září. Festival dobrého jídla a pití přilákal do města několik stovek návštěvníků. Ty zaujaly nejen chutě z různých koutů světa, ale také pestrý doprovodný program. Pomocí chuťových buněk odcestovali návštěvníci piknik festivalu do cizích krajů. Gurmánské speciality je přenesly nejen do Neapole, ale také Argentiny, Mexika nebo na asijský kontinent. Na své si přišli nejen milovníci amerických burgerů, ale také sladkých pokrmů nebo vegani. Jsou tady americké donuty, máme tady stánek s dezertama z celého, ze všech koutů světa. A potom je to doplněné o různé stánky s míchanými nápoji, ledové macerované čaje a domácí limonády. Ohladu tak nezůstali ani zastánci bez masých pokrmů, kteří mohli ochutnat fazolový burger nebo avokádové guacamole z nachos. Dlouhá fronta neminula ani stánek s netradiční rolovanou zmrzlinou, která má původ v Thajsku. Na její přípravu je však potřeba speciální vybavení. Vlastně mrazící stůl, kde je mrazící deska, která do minus 25 stupňů zachladí tu směs, která se vyrábí z kvalitních italských směsí, do kterých se dává čerstvé ovoce nebo zrovna to ovoce, který nebo cokoliv, může tam být sušenka, může tam být Oreo, Kinder, cokoliv si dítě nebo dospělý vymyslí. Každý tak dostal porci přímo na míru podle chuti. Sobotní gastroposezení v příjemném prostředí parku Smetanových sadů v Uherském Hradišti přineslo kromě mnoha dobrot také pestrý doprovodný program. Ten doplnila kapela Na furt, která se postarala o pohodovou atmosféru. Díky velké účasti mají pořadatelé v plánu akci zase zopakovat. Centrum Akropolis připravilo pro děti hvězdné akrohrádky. Odpoledne plné her tak strávili řadou tvořivých i sportovních aktivit.
Ani nepřízeň počasí neodradila návštěvníky, kteří se přišli do uherskohradišťského kina Hvězda rozloučit s létem. Program, který školákům odstartoval dvouměsíční volno, nesl název Hurá na prázdniny. Konec srpna patřil již tradičnímu loučení s prázdninami. Letos jsme se rozhodli to loučení z toho názvu vymanit, jelikož se nám to zdálo být takové moc negativní, takže jsme to nazvali Hvězdné akrohrádky. Na děti čekala více než desítka stanovišť, během kterých museli zapojit všechny smysly, fantazii, motoriku a vědomosti. Ty se jim mohly hodit během vyplňování tajenky, za kterou pak získali sladkou odměnu. Řada úkolů se zase nesla ve sportovním duchu. Některé ty překážky jsou těžké, takže určitě uvítáme, když se rodiče zapojí, protože ty sportovní se právě jmenují Hecní se, takže tímto jsme chtěli vyzvat i rodiče, aby se zapojili. Někteří i bez pomoci zvládli proběhnout opičí dráhou, vyrobit pro své rodiče antistresový míček nebo navést malého robota do cíle pomocí správně namalovaných čar. V listopadu čeká na všechny taneční nadšence už čtvrtý ročník soutěže Akropolis Cup. Ta se uskuteční v tělocvičně uherskohradišťského gymnázia. Malí indiáni obsadili galerii Slováckého muzea. To pro ně připravilo už tradiční loučení s prázdninami. Už 7 let se na konci léta proměňuje galerie Slováckého muzea na Divoký západ. Malí návštěvníci si zde vyzkoušeli hned několik stanovišť, pomocí kterých se stali indiány. Dnes nám to pokazilo počasí, protože normálně to míváme na nádvoří, aby to mělo i takový ten přírodní charakter, aby jsme se tam vydováděli, třeba bývá i lukostřelba, balování totemů, a to dnes jaksi nešlo. I tak čekalo na rodiny s dětmi několik zajímavých úkolů. Nepostradatelnou součástí každého indiána je pomalovaný obličej, proto jedno ze stanovišť patřilo právě rituálnímu líčení. Děti si také mohly navléct korálky nebo vybarvit omalovánky. Já jsem si tady jenom udělal tyhle ty znaky a pak jsem si udělal čelenku. Vyrobila jsem si čelenku, pak jsem malovala a ty znaky jsem ještě, něco jsem přečetla. Do tvoření se pustili nakonec nejen děti, ale také rodiče. Indiánské loučení s prázdninami tak mělo hned několik cílů. Tím byl jak společně strávený čas, tak poznávání nových kamarádů, rozvoj fantazie a kreativity. Až budou odcházet, tak si sebou odnesou indiánskou abecedu. Indiánské obrázkové písmo. No a samozřejmě, že na rozloučenou nebude chybět ani sladký dáreček. Další program připravuje Galerie Slováckého muzea v rámci slavností vína. V neděli 9. září bude probíhat tvořivá dílnička pro děti s názvem Tradice a lidová řemesla. Magazín z Uherského Hradiště právě končí. Těším se na viděnou u dalších pořadů Televize TVS.